Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u sobotního VIP světa. No, ten sobotní VIP svět by měl být nějaký odlehčený. I když VIP svět je odlehčený sám o sobě, protože mluvíme o celebritách. Ale já začnu uh, jakou polopolitickou věcí. Jo. střelkama na sociálních sítí u politiků a komentátorů. No. Uh, teď si stěžuje Filip uh, Neruda, což je syn Danuše Nerudové, že mu lidi jako nadávají uh, za ty jeho komentáře. On je to mladík, je to syn prostě Danuše Nerudové a vybral si jako svůj terč Filipa Turka. Mimochodem tohleto byla jako podle mého názoru velká chyba těch starostů a samotné Danuše Nerudové, protože s Filipem Turkem jako osobně se hrozně konfrontovali. Jo. Uh, a ten uh, Filip Neruda, který je prostě synem, je to mladík, že jo, který studuje, tak se rozhod bránit mámu, což je celkem přirozený a útočí jako na, na, na Filipa Turka ze všech stran. No tak logicky samozřejmě zase ty příznivci Filipa Turka e, jako útočí na něj. jo, a on to samozřejmě blbě z, z, zvládá, protože mladí lidi jsou na ty kritické komentáře a ty různé hejty hodně hákliví, no. Já, on, on opravdu se vyjadřuje ke všemu, ale je, je, je tam jeden problém, jo, protože on je mladý kluk, samozřejmě, který jako by se měl zabývat tématama, které jsou blízké jeho věku. Je jasný, že chce bránit mámu, to je jako pochopitelný, ale myslím si, že to trobátko přehání jo, s tou angažovaností v těch politických věcech, protože pak samozřejmě sklízí jako posměch. A nebo mu to jako nevadí a naopak jako chce sklízet posměch, aby připoutal pozornost a s těma lidma se konfrontoval a baví se tím. Myslím si, že by mohl jako brzdit, brzdit ten kluk a nechat prostě mámu, ať se brání sama, ale takhle je to samozřejmě zajímavý. Jo. Tenhle ten rodinný uh, tandem, já, já vždycky nemám rád, když mladí lidi jsou terčem nějakého jako velkého hejtu na tom internetu, protože k tomu, abyste se vyrovnali jako s vlnou jako zášti, tak potřebujete mít nějaké životní zkušenosti a tak, tak, aby ten kluk toho neschytával moc. Takhle jsem to myslel, jo, vlídně k němu. A to, že nejsem jako zrovna příznivec, ne, jako Danuše Nerudový, to, to je teda o mě jako známý, mě moc sympatická není, ale, ale zase, zase, no. Tak a další téma, lehčí. Blíží se doba dovolených, jako je to za humny, je to za dva týdny, začínají školní prázdniny, já se teda na začátek prázdnin strašně těším, protože budu 14 dní ze svojí dcerkou a nemůžu se, nem, nem, nemůžu, jako už, už stříhám metr, <laughs> opravdu, obrazně řečeno stříhám metr, spousta z vás je na tom podobně, no <hým> A je takový nešvar, se nám rozmohl, na který upozornila Mahulena Bočanová. Ona říká, že s tímhle nešvarem se musí aktivně bojovat. O čem mluvím? O ručníkářích. Byli jste někdy v hotelu, prostě na dovolený u moře nebo u nějakého jezera. Vstali jste třeba v 7 hodin, šli jste na snídaní a v 8 hodin jste šli na pláž. To se vám určitě stalo, a mě teda už dávno ne, ale posubí na mě brzo dovolený, ale e, mysleli jste si, že tam budete jedni z prvních. E, no a ne, nebyli, protože všechny lehátka byly u bazénu nebo u moře e, obsazený ručníkama, jo, pro, který prostě někdo si tam dá už večer, že jo, aby ráno teda mohl v jedenáct přijít nebo v deset po pěkně na svoje místečko v první lajně. No a Mahulena Bočanová e, e, říká, prdel na ručníku nebo smrt. Jinými slovy, jestli na tom ručníku nejste a dáte si to tam jenom proto, abyste blokovali místo těm, který si přivstali, tak máte smůlu, má se to vyhodit. Ona říká, že její maminka ty ručníky házela do toho bazénu už jako dávno. Jo. <laughs> To. My tohle je jako ve Španělsku, nebo pokud vím, na některých místech i v Chorvatsku je pokutovaný. Nejenže se to nesmí, ale pokud tam je jako městská policie, tak za to můžete dostat pokutu, protože to opravdu nesmí blokovat místo na té pláži, protože je to věc veřejná. Leda, že byste samozřejmě si, ten, si to místo naplaceným, jako místě, jako zaplatili, no ale pak vám to tam má hlídat ta, ten, ten pro prodavač, jo? nebo ten, který tam dozoruje to místo, který jako soukromý. Na veřejném místě by se to dělat opravdu neměl, ale tenhle ten nešvat nedělá jenom Češi, jo? to teda dělají i Němci, i všichni ostatní, ale Češi jsou tím teda proslulí. A mám tady jeden dluh. A ten dluh se jmenuje narozeniny a výročí ze včerejška, protože k tomu jsme se včera nedostali a já to musím splnit. Protože včera slavila narozeniny, a teď nemůžu říct, který, proto se u dámy nes, nesluší, jsou to jedny narozeniny před kulatinami, Tereza Kostková, jedna z nejoblíbenějších českých hereček a zejména moderátorek. Ona pochází z herecké rodiny, jejími rodiči je Carmen Majerová a Petr Kostka, slavní čestí herci, takže ty geny zdědila po nich, celý život je herečkou. Její jako divadelní dráha je spojená s divadlem pod Palmovkou, se to, to divadlo jí propojilo i s jejím prvním mužem Petrem Kracíkem, se kterým má děcko. Jejím druhým mužem je zase divadelník Jakub Nvota. Vzali se v roce 2018, s Kracíkem se rozvedla v roce 2015 a to manželství vypadá jako idylické s Jakubem Votou. Asi největší věhla si získala, nikoliv jako herečka, možná bohužel pro ní, ale jako moderátorka mimořádně úspěšného pořadu České televize Stardance a ne když vězdy tančí. Ten dlouhodobě dělá s Markem Ebenem. Zdá se, že podzimní díly bude natáčet zase ona s Markem Ebenem, tak paní Kostková všechno nejlepší. Její život je jinak prost. Nějakých velkých skandálů, výjimá toho, že se prostě rozvedla, manželství nevyšlo a vdala se po druhé. A další narozeniny, tentokrát kulaté, také včera. Kulatiny slavila Monika Babišová. Její manželí nedal ke kulatinám úplně nejlepší dárek, jo, protože se rozešli. Před několika týdny oznámila svůj rozchod s Andrejem Babišem. Oni se tedy vzali v roce 2017 jo, teprve, ale předtím spolu už byli 23 let, takže jednoduchými počty zjistíte, že s Andrejem Babišem strávila naprostou většinu svého dospělého života, byli spolu 30 let. Mají spolu dvě děti, ona nastoupila do jedné z jeho firem, kde, kde on řediteloval, myslím, že to byla lovochemie, v lovosicích, nejsem si úplně jistý, tam se seznámili, přeskočila jiskra a už spolu zůstali. Mají spolu dvě krásné děti, Vivien a Frederika, kteří oba dva studují a, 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 jsou jaksi velmi slušně vychovaní, to je prostě pravda, ty se jim oba dva povedly. Celá jejich rodina se dostala podrobnohleta, co bychom si říkali, Andrej Babiše, kontroverzní člověk, rád provokuje verbálním jako vystupováním, to znamená, také schytal on i jeho rodina hodně kritiky. Jestli to politické angažma Andreje Babiše a ty kontroverze s tím spojené přispěly k rozpadu toho vztahu, to já skutečně nevím. Ale vím, že se rozešli jaksi velmi slušně. Jo, velmi slušně. Andrej Babiš i paní Monika se k sobě chovají i po tom rozchodu ohlášeném, velmi zdvořile. Dokonce spolu byli se synem společně na hokej, až to vyvolává otázky, jestli to zase nedali dohromady. Jo. Protože ty spekulace o tom, že Andrej Babiš má nový vztah s jinou ženou, jistou paní Anetou a tak se prostě nepotvrdili. Žádný důkaz tady není, nikdo se k tomu nevyjádřil. Bulvární fotografové samozřejmě se snažili ulovit nějaký, nějaký fotografie, já nevím, jak Andrej Babiš odchází z domu té paní nebo ta paní z domu Andrej Babiše, ale nic takového se prostě nepotvrdilo. Jiný muž v životě Moniky Babišové také potvrzen není, jo, i když se samozřejmě novináři snaží k něčemu dostat, ale nic takového se zatím nikomu nepodařilo, tak tahle ta otázka prostě zůstává nezodpovězená. Říká se, že chlap v určitém věku přes 50. by si měl ještě splnit sny, který dokáže fyzicky zvládnout. Víte, ve věku okolo 55 máte několik možností. Buď se přestanete hýbat, myslím jako fyzicky, přestanete se hýbat, budete dobře papat, občas se dáte nějaký pivečko a vzhledem k tomu, že ten metabolismus 55 už není jako ve 20, tak prostě budete mít bříško, budete blahobytný 50 ník který toho moc neuběhne, na kopec moc nevyleze a takhle spokojeně se dožijete třeba 20 dalších nebo 30 dalších let akorát už pak budete navždycky vzpomínat, co byste mohli, kdybyste třeba mohl se jet na výpravu do Himaláje, ale prostě nejel, protože něco. Tak Jiří Langmajer, který mu je 8,50, se rozhodl že si tenhle ten sen splní. Abyste mohli jít do Himalaje, tak potřebujete teda fyzičku. Takže maká na sobě, drží životosprávu, nekouří, nepije a chce si na podzim splnit tenhle ten sen. To je to, co říkám. Chlapi prostě po 55 nebo po 50 se si prostě ještě můžou splnit tyhle ty sny. Když se rozhodnete 75 let na Mount Everest, nebo na Kilimanjaro, nebo na nějakou dálkle vysokou horu, jak už to většinou nedokážete, těch 8 50, byste to zvládnout mohli. Takže na sobě maká. No a jeho žena se rozhodla teda, že když on je furt a tak, tak na sobě bude makat taky Adela Gondíková, protože se chce prý zúčastnit v Šesokolského sletu, co asi ani úplně to nejdůležitější, ale oba dva teď vypadají bezvadně. Já to říkám proto, že každý, kdo na sobě pracuje, si zaslouží aspoň takhle jako virtuálně vyjádřit jako podporu.